Same, já tě tady vítám a chci se tě zeptat, můžeš mi říct, kde jsme a proč tady vlastně ty zrovna seš? Taky tě vítám, jsme na místě Kempinski v Chorvatsku a jelikož jsem 6 let oficiálním stylistou Miss Czech Republic a máme tady kampaň pro klienta, focení a navíc máme competition ve spodním prádle, respektive v plavkách, proto jsme tady na tomhle krásném báječném místě hotelu Kempinski. A co to vlastně obnáší, co se týče tvý práce? Co musíš ty všechno zvládat, dělat, vstávat, v kolik musíš a tak dále? Záleží na klientovi, na práci, na focení, na natáčení. V současnosti tady zítra stáváme poměrně v OK čase kolem 8 hodiny, nebo respektive já stávám kolem 8, protože v 9 hodin mi začíná focení. Nicméně, znáš to, práce stylisty, modelky, nikdy nevíš, kolik hodně začínáš. Jo? Takže ty jako stylista, já tohle všechno chápu, ty máš za sebou dlouhou kariéru a dělal jsi vlastně spoustu velkých celebrit, teď máš jakoby pod sebou holky, které vlastně začínají. Vidíš v tom nějaký rozdíl, nebo jakoby, určitě je tam rozdíl, ale co ty vnímáš jako třeba plus, mínus, popiš mi to. Tak já hlavně v dívkách vidím velký potenciál. Jo. Taky jsem od začátku jejich v podstatě kariéry, od té doby, co se vybíráme, že jo, strávím taky s nima hodně dost času, takže velmi dobře znám, takže vidím velký ten progres, kdy oni se stávají těma modelkama a hlavně tento ročník, musím říct, že jsou skutečně modelkovsky založený dívky. Tak, děláš to už jakoby spoustu let. Pracoval jsi s profesionálkama, s modelkama, co to dělají dlouhý léta, teď máš tady jako nový holky, můžeš mi prozradit, když s nima pracuješ už delší dobu, kdo jsou tvoje favoritky? Tak mezi mé favoritky patří dívka s číslem 9 a to je Maria Bojčenko, taky dívka s číslem 5, Denisa Sperger, to jsou moje favoritky a ty tvoji první otázce, tím, že jsem pracoval už řadu let a pracuji s modelkama, s celebritama, se známýma modelkama, tak vidím na těch dívkách velký progres. Jo, můžu to sledovat a velký potenciál, takže to jsou jako v podstatě modelkovsky založený holky. Jo. Tento ročník je skutečně modelkovsky založený a díky jsou moc šikovní a jim fandím a věřím tomu, že tam budou velmi dobrý modelky do budoucna. A můžeš mi u každý z těch dvou, co jsi řekl, vypíchnout něco, co se ti na nich fakt jako líbí? U Máry smích, u Denisy výška. Co se týče finálového večera, jak ty to vnímáš? Myslíš si, že máš svoje favoritky samozřejmě, jak jsi prozradil, ale myslíš si, že všechny holky jsou připravený z tvýho hlediska, z tvýho pohledu, jako stylistu, myslíš si, že dokážou prodat ten, dejme tomu, model a tak dále? Já myslím, že holky musí být ready, je to, připraví se na to půl roku, těší se na to, je to jejich velký večer, vlastně životní událost, vlastně šance životní, jo, změnit svůj život, já myslím, že oni musí být připraveni a těší se na to, takže já věřím, pevně doufám, že jsou a že to berou vážně. A poslední moje otázka na tebe, pamatuješ si nějaké jakoby když se zeptám, jako ne nejhorší styling, protože určitě jako děláš dobrý styling samozřejmě, ale spíš jakoby nejtěžší práce s někým. Tak já jako stylista si musím vytvořit symbiózu se svým klientem a klient si musí vytvořit se mnou. Pokud ta symbióza tam není, tak nemůže být ten styling dobrý, ten výsledný produkt nemůže být fajn. Vzpomínám si na několik neúplně zdařilých spoluprací, neúplně fajn pro mě, možná i ne moc fajn jako pro toho klienta mého. Je to o té symbioze. Jo, když to nefunguje, tak to nemůže se na tom pokračovat dál, takže vzpomínám si na několik konkrétních případů, ale není asi nutné to zmiňovat. A můžeš mi zmínit teda jakoby spolupráci, která, nebo modelku, nebo já nevím, slavnou celebritu, se kterou si myslíš, že se ti fakt ta spolupráce povedla, třeba fotka nebo cokoliv, prostě člověk, který ti opravdu sednul, jak jsi teď říkal, že ne se všima si jako sedneš a tak dále, kdo ti opravdu jako sedl a všechno fungovalo tak přesně, zapadlo, jak to má. Tak všichni ví, že moje muzeum je Tatiana Makarenko, ředitelka soutěže Miss Czech Republic. Jo, je to moje dlouholetá kamarádka, protože ten vztah z toho pracovního přišel do toho přátelství. Jo, je to moje nejlepší kamarádka a já jí naprosto věřím ve všem, co dělá, ve všech jejich projektech i jí samotné. Takže to je úžasná spolupráce. Samozřejmě další spolupráce, kterou můžu vypíchnout, co jsem měl moc fajn, tak vždycky byla s Andreou Verešovou. Jo, taky velmi spolehlivá, úžasná žena, inspirativní.
A já se teda ještě teda zeptám poslední otázku. Jak ty vnímáš, jakoby, když spolupracuješ právě ty velký jména? Říkal jsi Taťána, Andrea Verešová, já vím, že jsi spolupracoval třeba s Wignerovou, Anetou, s Monikou Babišovou. A teď máš tady holky, které jsou, dovolím si říct, amatérky, nebo byly. A teď ty sám vidíš ten progres, jak jsi říkal, jak ty to vnímáš? Jako myslíš si, že někdy dokážou dosáhnout toho fakt jako stropu pro ty modelky, nebo vidíš v nich ten potenciál? Právě, že ten potenciál v nich vidím a mají na to, takže já pevně doufám, že tomu se budou věnovat dále po soutěži, že když náhodou se umístí, tak že nebudou stagnovat, že se naopak ještě víc budou chystat na světové soutěže a po těch světových soutěžích budou úspěšnými modelkami, nebo se budou věnovat charitě, nebo v něčem, v čem budou šikovní, v čem vynikají. A myslíš si, že všechny z těch 10 se dokážou takhle jako uchytit? Myslím si, že všech 10 na to má, ale nejsem si jistý, jestli všech 10 si to myslí, že na to skutečně má a že proto udělají maximum. Já ti moc děkuju za rozhovor. Já taky děkuju, bylo to moc fajn. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.